Zdravím vás. Dnes se podíváme na to, co je možná úplně nejdůležitější rozhodnutí u fotovoltaiky. A ne, nejsou to panely. Je to baterie. Protože právě ta rozhodne nejen o ceně, ale hlavně o bezpečnosti, spolehlivosti a o tom, jestli se celá ta investice za desítky let vůbec vrátí. Takže, která baterie to je? Která z nich dokáže buď celou investici povznést, anebo ji, a to bohužel doslova potopit? Odpověď se skrývá v technologii. A my si dneska ukážeme přesně, na co si dát pozor, aby to dopadlo dobře. Tak jo, jdeme na to. Ale ještě než se vrhneme na souboj těch hlavních dnešních technologií, musíme udělat takový malý úklid. Prostě odsunout stranou to, co už do moderní fotovoltaiky dávno nepatří a co by nikoho nemělo vůbec napadnout si pořizovat. A řeč je samozřejmě o olověných bateriích. Heleďte, proto každodenní nabíjení a vybíjení, což je přesně to, co fotovoltaika dělá, je olovo prostě úplný nesmysl. Ta životnost v cyklech je naprosto mizerná, reálně s ní dostanete tak půlku kapacity a ještě se o to musíte pořád starat. Takže jednoduše řečeno, ruce pryč. Dobře, takže co je ten dnešní standard? No, tady není o čem diskutovat. Je to LiFePO 4, litium železo fosfát. Proč? Protože má prostě nejlepší poměr mezi bezpečností, životností a cenou. Tohle je ten základní kámen, od kterého se teď odpíchneme dál. A teď přichází to nejdůležitější. To hlavní dilema. Nízkonapěťová nebo vysokonapěťová baterie. A tohle to není jen nějaký technický detail. Je to naprosto zásadní rozdíl v samotné architektuře systému, v tom, jak se ty moduly spolu baví. A jak za chvíli uvidíme, má to naprosto obrovské důsledky. Představte si to jednoduše. Nízkonapěťové systémy. Ty skládají moduly vedle sebe, paralelně, jako když přidáváte další a další sudy na vodu. S každým dalším sudem máte víc vody, tedy větší kapacitu. Ale vysokonapěťové systémy, ty je staví na sebe, do série, jako když stavíte komín. S každou další cihlou je komín vyšší, tedy roste napětí. A tenhle na první pohled drobný rozdíl, jak se ukáže, mění úplně všechno. Dobře, technický princip máme. A teď se pojďme podívat na to, co zajímá asi každého nejvíc, na peníze. Protože právě tady, v oblasti financí, jsou ty rozdíly mezi těmito dvěma světy naprosto, ale naprosto dramatické. Tady se láme chleba. Tak si vezměme takový modelový příklad. Řekněme, že potřebujeme pořádnou baterii, třeba 30 kWh. V nízkonapěťovém provedení, když je správně navržená, se dnes bavíme o ceně zhruba 120 000 korun. Zapamatujme si tohle číslo, bude to náš odrazový můstek. A teď se podržte. Úplně stejná kapacita. Těch samých 30 kWh, ale ve vysokonapěťovém systému najednou jsme na částce 250 až 350 000. To není jen o trochu víc, to je víc než dvojnásobek. Ten rozdíl je prostě propastný. A víte co? Jedna z analýz, ze kterých čerpáme, to řekla úplně natvrdo a podle mě naprosto přesně. Brutálně drahé. Lepší slovo proto asi neexistuje. To prostě dokonale vystihuje, jaká je cenová realita u vysokonapěťových baterií. Tohle je ale strašně důležité. Není to jen o ceně za kilowatthodinu. Celé to dává smysl jen tehdy, když je ta baterie dostatečně velká pro danou elektrárnu. Existuje takové zlaté pravidlo, které říká, kapacita baterie v kilowatthodinách by měla být zhruba 3x větší než výkon panelů v kWp. Proč? Protože jen taková baterie dokáže pojmout veškerou tu letní energii a nenechá ji zbytečně utéct. A tady se dostáváme k té pasti vysokonapěťových systémů. Protože jsou tak drahé, lidi jsou nuceni kupovat menší kapacity. A co se stane? V létě, když slunce pálí, se taková malá baterka nabije klidně za hodinu, za dvě. A po zbytek dne? Všechna ta úžasná čistá energie se buď úplně zmaří, nebo se prodá do sítě za naprosto směšné peníze. A celá ta obrovská investice najednou ztrácí ekonomický smysl. Dobře. A co když si za pár let řekneme, že chceme víc? U nízkonapěťového systému? Žádný problém. Prostě přikoupíte další modul, připojíte ho a jedete dál. Je to flexibilní a chrání to peníze, které už jsme do toho vložili. Ale u vysokonapěťového, tam je to obrovský problém. Přidat nový, svěží modul k starším, už trochu unaveným, to je recept na katastrofu. Rozhodí to celý ten sériový řetězec a může to destabilizovat úplně všechno.
Peníze jsou jedna věc, ale teď se pojďme bavit o něčem, co je možná ještě důležitější. O technice, o bezpečnosti, spolehlivosti a životnosti. Protože právě tady se rozhoduje o tom, jestli si domů pořizujeme spolehlivého parťáka na desítky let nebo časovanou bombu. Tady ten rozdíl nemůže být jasnější. A je to naprosto klíčové. Nízkonapěťový systém, tam se bavíme o napětí kolem 50 V. To je takzvané bezpečné napětí. Ale vysokonapěťový systém, tam máme 400, 500, klidně i víc voltů. To je smrtící napětí. A teď upřímně, tohle je riziko, které v obytném domě prostě nemá co dělat. A spolehlivost, to je další velký příběh. U nízkonapěťového systému, kde jsou moduly vedle sebe, je to super. Když jeden z nich z nějakého důvodu selže, ostatní jedou dál. Systém funguje jen s menší kapacitou. Ale ten vysokonapěťový sériový systém, to je jako ty staré vánoční světýlka. Praskne jedna žárovka a nesvítí celý řetěz. Porucha jednoho jediného modulu znamená, že celá drahá baterie je mrtvá. A teď dva technické detaily, o kterých se často mlčí, ale které absolutně rozhodují o skutečné životnosti baterie. První je komprese článků. Aby článek vydržel těch slibovaných 8000 a víc cyklů, musí být správně stlačený. Spousta těch krabicových řešení to ale vůbec nemá. A druhý, možná ještě důležitější, je aktivní balancování. To je funkce, která neustále hlídá a vyrovnává všechny články. Bez aktivního balancování je předčasná smrt baterie v podstatě zaručená. Tak a teď to celé dáme dohromady. Poskládáme si všechna pro a proti a podíváme se na finální účet. Která z těch dvou technologií je tedy tou chytřejší, bezpečnější a prostě lepší investiční volbou pro dům? Ta tabulka to shrnuje naprosto dokonale. Podívejme se na to. Cena, nízkonapěťový je jasný vítěz. Bezpečnost, znovu nízkonapěťový, protože není smrtelně nebezpečný. Spolehlivost díky redundanci opět vede. Rozšiřitelnost a servis zase to samé. Ve všech klíčových parametrech pro domácí použití ten nízkonapěťový systém prostě vyhrává na plné čáře. Takže jaký je finální verdikt? Je naprosto jednoznačný. Ano, vysokonapěťové systémy mohou mít na papíře o pár procent vyšší účinnost, ale tahle malá výhoda je naprosto smetena ze stolu tou brutální cenou, obrovským bezpečnostním rizikem a nižší spolehlivostí. Pro dům je nízkonapěťový systém prostě a jednoduše ta jediná rozumná, chytrá a bezpečná volba. A na úplný závěr tu máme otázku, kterou by si měl položit každý, kdo o fotovoltaice uvažuje. Když teď známe všechna fakta, opravdu stojí těch pár procent účinnosti navíc za to, aby člověk zaplatil dvojnásobnou cenu a hlavně, aby si dobrovolně nastěhoval do domu permanentní riziko smrtelného úrazu? Myslím, že když se nad tím zamyslíme, odpověď je víc než jasná.